Dnes je 27. března roku 2020 a i když panuje venku karanténní opatření v celé České republice a Národní muzeum má uzavřené veškeré objekty pro veřejnost, tak práce se nezastavily a teď momentálně stojíme pod největším exponátem Národního muzea, kostrou plytváka Mišoka. Zde probíhají už několik týdnů restaurátorské práce. Složitější úkony se právě dějí dnes, kdy kolegové restaurátoři připravují vlastně sundání dvou čelistních kostí. Vzhledem k tomu, že to je dost závažný zásah do celé statiky a systému zavěšení té kostry, tak jsme spolupracovali s Klocknerovým ústavem z Českého vysokého učení technického, který na základě 3D modelu vypočítal, jakým způsobem to sundání těch čelistních kostí bude mít vliv na celou statiku. Největší riziko bylo, že by se mohla konstrukce nějak natáčet jinak, než co byla předtím. Nicméně většina hmoty je přenášena doprostřed nosníku. Změna tvaru deformace toho hlavního nosníku se nemění. A tím pádem konstrukce není nějak zásadně postižena.